Já jsem Větka a studuji rozvojový studia a jela jsem do Palestiny proto, abych dělala výzkum na svou bakalářskou práci. Bakalářka na téma porovnávání procesu výstavby domů z přírodního materiálu. My jsme tam měli v době, kdy byl ten konflikt hodně vyhrocený, protože tam byla válka v tu chvíli mezi Gazou a Izraelem. Když jsme tam přiletěli, tak zazněly sirény a pokud zazní siréna, tak musí člověk se schovat do krytu. My jsme se samozřejmě báli, takže jsme do krytu vždycky šli. Tak jeden z nejhorších zážitků byl v Jeruzalémě, kdy jsem slyšela výstřely, byly asi 2-3 bloky ode mě a zabili 10 muslimů, vlastně izraelský vojáci, kvůli tomu, že se modlili pro svý příbuzní v Gaze. No a bylo to fakt hrozný zážitek. Při těch bezpečnostních kontrolách rozdělají ty lidi, ptají se jich na stejné otázky, aby zjistili, jestli jim to koresponduje. Takže jsme si museli vymyslet historky, aby nám to, protože jsme byli i v Izraeli, i v Palestině, tak aby nám zapadl vlastně ten náš program do toho, že jsme celou dobu byli v Izraeli. Bezpečnosti jsme museli smazat všechny data, včetně mých dat na bakalářku, včetně fotek. Ten výzkum byl, jako nebyl úplně hlavní smysl té cesty. My jsme chtěli hlavně pomoct tam a postavit školu, což jsme udělali. Dotud ji Izraelci nezbourali, takže já vůbec nelituju toho, že jsem tam byla. Ta cesta pro mě byla velká zkušenost. Od té doby určitě vidím plno věcí jinak. Jedna věc byla to násilí, který jsem tam zažila, na který jsem nebyla zvyklá. A druhá věc, ta chudoba, kterou člověk vidí. Já vím, že když jsem přijela, tak jsem si říkala, že bych chtěla změnit plno věcí, že my si tady hrozně takhle žijem a oni tam ne, ale člověka to brzo přejde. Člověk si řekne pak, ale já jsem se prostě narodila tady, tak mám větší štěstí.